děláme na Chodově? Nevím. Co děláš ty na Chodově? Vůbec nevím, jako. Tak co děláme na Chodově? Tak čekáme. Tak co, Emo, řekni nám to. Babáme a až dopapáme, tak půjdeme najít bus a až budeme mít bus, tak půjdeme do Opaně. Teď je aktuálně 21:30. A když to jede? 22:36. Nazdar. No, ale to je každý rok. Ty jsi minule taky byla v tom Brně, jakoby lezou si do té fontány tam. Celodenní plán? Celodenní plán, my máme nějaký plán? Na vrchu. To je jakoby taková Jako jen lajky. akorát tak na úbytku. Já nemám hlad najednou. S mozzarellou na vrchu. No ne, A mysleli jsme, že to budou pěstovat. Nechápe to, že jakoby... On prostě nechápe to. Hele, lidi jsme v restauraci. Tak co to znamená? Že jsou kamery, které se nevytočné. Kamera. Tak buď mi to zabalí on, nebo jste zabalili. Přece jsme vyšli ven a začalo ptát. tak si přijdeme udělat ten oheň, že jo, tady. Kdyby si to třeba udělala tady? Ani více vyzkoušet. Jdem, no, to je první, to Another one. já dneska zapotím jídlo a bude to. Cože je? Co se tady objevilo? Víno. Moucha. A another fontaine. Tortily se šunková se a musíme to nějak zapít doma, to nevím. Máme to pane. OK, na pánví. A nebo koupíme chleba prostě a nějaký mazadla a prostě si když tak tam koupíme ještě ten sejra, jakože planinový sejra. A Smradlavej. nebyl smradlavej. Smradem. Chudíš. Tak. Forward. Hodně chtěla. Tohle je za naším ubytkem prostě. A to heli. Ty vole. Tam zítra jedem. Co to znamená tohle stop? Cože? Nic. Já mám pocit, že to prostě mě... Ty vole. Není to o tebe, jenom říkám, že pak na to budeme koukat a bude třeba po té škole, že to je prostě krize. nejsem vůbec zvyklá na to, že tam jakoby nemám od někoho prostě jakoby nastavený ty... A úplně mě to jakoby... Že teď jakoby neřeknou ty lidi a já nevím, do toho mám najít ty věci. A já vím, že se mám naučit se to nacházet, ale... Tak v pohodě, Sere jakoby, mě to. máš to od 1. do 17. Je ani ne konec července, it's okay. Já jsem rovnou dal dárek.
Já tak s ním popřála teda? Nemyslím si. Ale jako by zároveň chápu, já si že si jdeš teď. Jak se cítíš? Tohle je velká platina. Wow. Já nikam nejdu. Tak mi pak když tak zavolej. Prej, vidím Háňu, vidím tohle. Tak to je borec. Tak to je dobrý. Guess who got her period? Oh, who? yeah. Who was it? Same. Who was? You. Na tom kopci. So this is the stone for my man that I'm bringing for him because I didn't know what to bring him, so I decided that I give him stone. Depends, it could be this. Bro, co to bylo za otázku? Ti dám zpět, ne? Já se zadusím tohle vždycky. Co říkáš? Že se bojím, že se zadusím. Dobrý, Háně, profil srandu, pojď. No, týpek šel, takhle, měl koďáček a takhle byl. A my jsme se šli zrovna koupat. A pak my jsme šli jinam a to by bylo jako... Je to. Dneska nás čeká bar. Noční město v Lubláně. Budeme všichni velice sexy kočičky a outfity dáme a make-upky a vlásky a všechno. Mně to jenom přijde vtipně, že jsme tady teď takhle jsem čekala, že to přijde. Ale taky jsem čekala, že to přijde, ale říkala jsem, že tady nebude zpátky. Jela jsem dneska na kole z koupačky a z Opalovanda a byly tam... A byly tam prostě nějaký havrani nebo brány nebo něco. A já jsem musela zastavit svoje kolo, abych jakoby nepřekážela té bráně, jo. Cheers! Second drink. Já to držím. Cheers. Ten autobus jede, ale nejde až k nám do toho Tomačeva, ale končí tady. Teď jsme si jakoby přešli ty dvě zastávky, který by on ještě jel, že jo, ale pak už by dál nejel a my bychom byli stejně jakoby confused, takže to nevyřeší nic. Oh no. Ready. For you? Thank you. Pošeruj z blachy. Rozbaluj. Rozbaluj. Tak co je tohle za odbočku? Sláva, ty vole. Co se dnes děje, Emi? Jedeme domů. Že jo? Tak, já si dělám snídač. Nebylo chodidlo. Tak tohle je to piknikový místo, který my jsme hledali. Tady budeme čekat na Tohle je to ono. Tady budeme těch 25 hodin, než ten autobus přijede. A to ani nepřijede sem. Terka prostě chudák smola z téhle dovolenky, protože jedeme sem a už v Praze podle mě, ne? Jo.
Praze? Já Pojebal nevím. kolečko Jo, kolečko, na no. kufru. To jo, no. Číslo 1. Co tam bylo dál? Upadává mi prst. Úplně. Popálila se. Popálila se po žehličku. Vole. Žehličku na vlasy. Vřízla ses podle mě, ne? Ne, Emma. To byla Emma, OK. Byla Emma. Fuj, co to byla za hnusnou housenku? Proč na mě sere ta housenka? Postralej housenka a ještě... A nebo to bylo to, co mě píchlo, tak zežralo tu housenku, hodilo to na mě. Ještě se to rozhodlo. A pak mě to ještě píchlo. Ty vole, no nic no. Že mám jednoho velkýho hada. Tak to je konec. Sucks to be you. Ty vole, počkej, až ona si vytáhne tu sedmičku, ty vole. Jo, počkej, těch už to je třeba 20. He's gonna kill you. The fact, že jsme začali hrát Uno a ty to už dávno vyhrála. Štěstí ve hře, neštěstí v lásce. Bude to snad hodinu. Autobus má zpoždění 35 minut. Nastupujte do osobního vlaku.